Všechny vás zdravím a vítám u mého dnešního videa. Rodina si přála borůvkové knedlíky, tak mám tady dva druhy borůvek. Obě dvě ty vaničky, každá ta vanička je po půl litru. Tady jsou české borůvky nazbírané v lese. A tady jsou kanadské borůvky vypěstované u nás, ale mají kanadský původ. Jsou mnohem větší a tady ty jsou drobnější borůvky. Mám připraveno droždí, ale budu potřebovat půlku droždí, takže droždí si rozpůlím a dám si ho do vlažného mléka, kde si ho hezky rozmíchám v tom vlažném mléce. A jak už víte z mých videí, tak já kvásek nedělám, těsto dávám kynout rovnou. Zatím se mi nestalo, že by mi nevykynulo nebo něco podobného. Dělám to takhle už léta a jsem s tím spokojená. Takže na každém z vás je, jestli si bude kvásek dělat nebo ne. Takhle si hezky to droždí v tom léce vlažném. Rozmíchám, to mi trvá chvilku. Mám odváženo půl kila polohrubé mouky, kterou si nasypu sem hezky do mísy. Tam si rozklepnu jedno vejce celé. Přidám si půlku lžičky zarovnané soli. A jednu vrchovatou lžičku cukru. A ještě jednu zarovnanou, abych to měla akorát. Mám ještě připravenou zakysanou smetanu, která má 200 ml, 20 deka tvarohu na strouhání. Nic jiného k tomu zatím potřebovat nebudu. Takže si těsto hezky zadělám. Budu to dělat ručně, protože se mi nechce vyndávat robot. No a teď těsto hezky zadělám, abych ho měla hladké, až se mi těsto přestane lepit na stěny, tak vím, že mám těsto dobře zadělané. Tak těsto jsem si zadělala, tak si těsto trošičku posypu moukou, jak mám já zvyk, udělám si tam dva důlky. Vemu utěrku. Přehodím a dám na hodinu kynout. Na teplé místo. Tak těsto už mám hezky vykynuté, takhle mi krásně vykynulo. Tak si těsto přendám na vál.
těsto si trošičku zapracuju. Tak a pomocí válečku si vyválím placku. Asi tak na 3 cm vysokou. Když mám i těsto hezky vyválené, tak pomocí hrnečku si začnu hezky dělat kroužky. Abych měla knedlíky přibližně stejné velikosti. Takže si to takhle hezky všechno udělám. No a když mám i kroužky hezky takhle připravené, tak si pomocí lžíce dám borůvky. Zvolila jsem větší borůvky na ty knedlíky. Ne ty drobné si nechám na koláč. No a hezky zabalit. Udělat si z toho hezké bochánky, jako když se dělají buchty, a hezky dávat jeden vedle druhého knedlíčky. No a když se mi začala voda vařit, tak si dám knedlíky na pařáček. Dělám si kousíček místa kolem nich. Přiklopím a nechám 10 minut vařit na páře. A takhle to udělám se všemi knedlíky, které jsem si z toho těsta a z těch borůvek připravila. No a tady už mám knedlíky dovařené. Dohromady jich mám takovýhle knedlíků borůvkových 20. Takže už jenom náhled na talíři a závěr videa. No a tady už mám náhled na 4 borůvkové knedlíky. Trošku borůvek jsem si vzala a udělala jsem si hezky na to borůvkový dip, který borůvky jsem si hodně rozšlehala jen s cukrem a ještě jsem knedlíky polila právě tím borůvkovým dipem. Zakysanou smetanu, v té jsem si rozmíchala pouze jeden vanilkový cukr a samozřejmě jsem tam dala i zakysanou smetanu. Posypala strouhaným sýrem, omlouvám se, tvarohem. A tady to je výsledek mých borůvkových knedlíků. Takže já se s vámi loučím a ještě než se s vámi rozloučím, tak vám řeknu cenu. Takže těsto na borůvkové knedlíky mě vyšlo na 19 korun. Půl kila polohrubé mouky 5 korun, jedno vejce 3 koruny, 3 osminy mléka 6 korun, půlka droždí, počítala jsem celé droždí 5 korun, takže těsto 19 korun.
Spotřebovala jsem dohromady 1/4 litru borůvek, ty mě vyšly na 30 korun, jedna kysaná smetana 20 korun a 200 gramů tvarohu na strouhání 30 korun. Takže dohromady jsem za knedlíky, mám jich 20, dala 99 korun zhruba. Já se s vámi tedy teď už opravdu loučím, přeji vám, abyste se měli hezky a především, abyste se měli dobře. Ahoj, příště, uvaření s Jančou.